Tak vás zdravím, tak jsem tady vytvořil vyhledávač, zdrojový kód. Ten se používá tak, že se celý tady ten kód vloží na internetovou stránku. Co bych vám k tomu řekl, je to kopírovaný od Google. Zde se ukáže podle toho, jaký používáte vyhledávač. Tam si nastavíte hodnotu, kterou chcete, aby vám vyjeli výsledky, takže jeden až třeba 100 výsledků vám vyjede. To si uložíte jako soubor HTML. A dál to pak můžete vložit na svoji stránku někam. Tady tom formátu i s tím skriptovacím jazykem to je. Mám prohlížeč Microsoft Edge a hodně pomalý notebook. Zde se to zadá, ten hledaný výraz, třeba frézování. Vyhledá to. Vyhledalo to jednu stránku na Google a jestli to chcete uložit jako textový soubor, strojově čitelný text, tak si akorát dáte tady vpravo nahoře. Dáte uložit, odeslat do aplikace Word třeba. Nic z toho já nemám tady, žádný takovýhle aplikace. A nebo prostě dáte skopírovat vše. A celý si to můžete uložit třeba do textového souboru v poznámkovém bloku. Vzhledem k náročnosti zadání úlohy je tady to nejrychlejší řešení. Máte to skopírovaný v textovém souboru. Pokud chcete jiný textový soubor, tak si to uložíte třeba v Excelu. To už je na vás potom.